Vítáme vás u dalšího Švihumentu z Ostravy. Za malou chviličku za náma přijedou holky z týmu Jump It. Jsou to fenomenální skokanky a naposledy, co jsme za nima byli my v Praze, tak nás naučili spoustu věcí, inspirovali nás a namotivovali nás a pořád ty věci zkoušíme i dodnes. A co máme v plánu? Doufáme, že pro nás holky z Jump It vymyslí nějakou slušnou sestavu. A pak máme klasicky, jak v každém Švihumentu, vymyšlenou výzvu na dobrou věc, kdy přispějeme a taky pokecáme a trošku si zhodnotíme celé švihání. Tak se pojďme podívat, jak to vypadá. Já budu dřít, ale ty prostě si nedokážu představit, že dneska by to mělo klapnout. Je to fakt jako, tak musím říct, že to hard, ne? Čau, jsem Ála. Se švihadlem vstávám, se švihadlem obědvám. Se švihadlem i usínám. Jsem závislá. Ten freestyle, ta rychlost, ta výbušnost. Ty lidi, ta atmosféra. Holky, já vás úplně chápu. Jsem v tom s vámi. Holky, my bychom chtěli vymyslet, my asi ne vlastně, ale chtěli bychom udělat nějakou sestavu se švihadlem, abychom i na konci dne byli schopni zaskákat všichni dohromady a zakomponovat i nějak do toho švihumentu. No tak mně by se líbilo, kdyby jsme to poskládali z toho, co rádi skáčete vy, jaké máte rádi vy triky nebo dovednosti, a my k tomu taky přidáme něco a uvidíme, jak nám to společně bude ladit. To je dobré. A pak z toho uděláme jeden celek. Každý, když do toho ještě přinese přesně ten jeden nějaký svůj oblíbený, tak určitě to může být challenge pro... Teď palici napadlo, že to je úplně... Může to být challenge pro všechny, že jo? Protože každý máme rádi jiný typ, třeba skoku, přeskoku. Jo, tak uvidíme, jak to bude s těma čtyřvihama. Tak jo, pojďme to zkusit. No dobré, ale jako za mě, já bych tam dal prostě buď jako tohle, a nebo tenhle. Nevím, jestli to... Já bych dal asi... Jsi strašně teďka líbí, začali by jenom ten. Hop, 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 ten. Počkej, ukáž to ještě jednou. Koleno, koleno, koleno. Ty jo, to je dobré. Jo. Dáme stres cross. No. To natočíme tak za rok, no. Jako s tím se budu trápit. Takže počkej ještě jedno. Je to. Kris, a teď se dozávají. Já to už ne, to je normálně na hodinu. Ne, to je na hodinu. To je na hodinu. To je na hodinu. To je na hodinu. To je jo. Jo, pak ty nohy vlastně jako dáš pod sebe a skočíš s našimi ovesy, jo? Jestli, jestli, jestli. No já se musela skočit a hejdu. Takže pozor. Ještě. Jo. Holky, tak vás vítáme v Ostravě. Chceme představit Jump It tým. A jak dlouho fungujete jako tým? To ne, to je... Špatná otázka, mám začít znovu. Těžká otázka, ne. Okay. Jako tým, když toto seskupení, ty členky toho týmu se měnily a pořád vlastně mění, pořád se to nějak vyvíjí. Ale Jump It, tým vznikl v roce 2013. Že jsme se takhle jako pojmenovali, tak jsme se osamostatnili a začali jsme fungovat jako soutěžní, vystupující tým
skákání. A když se to pořád mění a tak, tak kdo byl, nebo kdo je tady stále? A kdo přichází, odchází? My jsme asi sálo od začátku, ne? No. Od 2013, jo? No já později zase. Složité. To je komplikovaný. Dobře položená otázka, protože my jsme Jump It vznikli 2013, ale skákat už jsme začali dřív. Protože a každá k tomu skákání přes švihadlo taky přišla jiným způsobem. Já s Péťou, my jsme se ke skákání dostali skrz studium na Fakultě tělesné výchovy a sportu v Praze. Tam byl vysokoškolský klub a začala tam vést Jana Černá lekce skákání přes švihadlo, neboli rope skipping, už tomu říkala rope skipping v té době. A my jsme si řekli, tyjo, tak, nebo já jsem se tam dostala, to jsem Péťu ještě neznala, tak jsem se tam šla podívat a asi tak po první až druhé lekci jsem se do toho zamilovala a už jsem u toho zůstala. No, my jsme byli taky průkopníci tam v podstatě, no, a pak se to vyvíjelo a vlastně z toho vznikl Jump It, protože tam nevznikly nějaký, nebo vznikly nějaký věci. A... Takže to znamená, že skáčete od 2013 jakoby nějak pravidelně? No, tak pravidelně. 2008, já teďka přesně nevím, 2007, 2008, něco takového, Peti. No, tak jsme tomu přičichli tenkrát, no. Jo, tak to byly začátky. A holky můžou třeba říct, jak to bylo u nich, protože u nich to bylo úplně jinak, jiným způsobem. Jako ty nechodili na fakultu tělesné výchovy a sportu. Si myslím, že řekne, že chodili na fotbal nebo něco takového. Taky. To jsem měla skoro já tak. No, tak já teda asi budu pokračovat, když jsi zmínil ten fotbal totiž. Tak já jsem se vlastně jako o rope skippingu jako dozvěděla přes basket, protože v roce 2010 tak tady bylo mistrovství světa v basketu, kde já jsem ještě aktivně jako hrála a byla jsem se tam podívat. A v poločase právě tam bylo jako vystoupení, my jsme do té doby švihadlo jako používali v rámci tréninku a jako vždycky mě to bavilo. No a shodou okolností mám takový pocit, že holky tam vystupovaly. že to byl ten tým, ve kterém zrovna jako skákali a to jsem úplně si říkala jako wow, tak to je fakt skvělý. No jako chtěla jsem to vyzkoušet, jako strašně se mi to líbilo, ale tím, že jsem jako hrála a ty tréninky byly jako basketově náročný nebo jako časově náročný, tak jsem na to neměla čas a říkám jo, tak až jednou skončím s basketem. No tak ve finále to tak vlastně dopadlo, no. Takže skončila jsem s basketem a pak postupem času, kdy jsem hledala nějaké možnosti, tak holky, když už byly jako jumpyťačky, tak vedly lekce pro dospělí, kam jsem začala chodit a pak jsem začala s nima skákat. Tak to je drsné s tím, že jste vystupovali vlastně na tvojem. No a ty Štěpánko? Já jsem Benjamínek z Kupinky. Já jsem začínala u nás v Sokole. Já jsem dělala gymnastiku všestrannost. A nějak jsme tam začali zapojovat jako švihadla a měli jsme takovou skupinku. A jezdila jsem na různé taky jako soutěže, vystoupení a tak dále a tak dále. A pak byl workshop Anešky. A Ala tam najednou přišla, viděla jsem ji po strašně dlouhé době a řekla tak, hej, nechtěla bys třeba jako zkusit lekce pro dospělí? A říkám, ty jo, proč ne, tak to zkusím. No a z lekcí pro dospělí se pak stalo, a nechtěla bys přijít i na náš trénink? Tak říkám, jo, proč ne? Jo, přesně tak. A takhle mě vzali a už stáhli. Už to nepustili. No, takže tak jsem se tam dostala já. A to nevím, jak je dlouho, tyjo. 3 roky? 3-4 roky? Něco takového. A jak se stane, že si řekneš, chci udělat tým a budeme dělat co? Budeme jako soutěžit, nebo budeme dělat workshopy, nebo jak to jako s tímhle funguje? Jak tě to napadlo, nebo jak vás napadlo prostě založit Jump It? A co jste jako tím zamýšleli, nebo? Byl to takový určitý jako progres té skupiny, kdy jsme si řekli, že vlastně nás v té době chytlo vlastně soutěžení a soutěže a říkali jsme si, že zkusíme i něco za hranicema. Takže ten tým se utvořil z té chuti jako si zasoutěžit a zkusit a vidět jiné skokany v jiných zemích, ty dovednosti, jaké mají, aby jsme se taky něco přiučili, protože jsme začínali, to byly opravdu začátky, tady to nikdo jako nedělal a neuměl, jako tenkrát to bylo úplně švihadlo, země nepolíbená, že jo. A díky tomu, že jsme mohli vyjet do zahraničí a podívat se na to, jak se soutěží, jak se to vlastně všechno děje. I když u nás jako ty soutěže byly, pozor, jako v Čechách byly ty soutěže, soutěžilo se tenkrát ještě trošku jinak než v zahraničí, nebo jinak. Ty disciplíny tam byly, ale u nás bylo těch disciplín míň a v zahraničí jsme měli možnost zkusit si
i jiné disciplíny, co nás bavilo. Protože to nás zrovna jako toto zajímá, protože my do toho nevidíme vůbec a jako, jak ty soutěže probíhají, jaká tam je třeba atmosféra a... My jsme ty soutěže, jako atmosféra, musím říct, že byla vždycky jako fakt skvělá a krásná, jako taková podporující. A ještě tenkrát věděli, že my jsme byli vlastně poprvé, úplně poprvé na soutěži. Takže jako i když jsme šli na tu soutěž a prostě tam šlo vidět, že ta naše úroveň je jako mnohem nižší, než byli ostatní skokani, kteří skákali už tenkrát od svých 6-7 let, už na úrovni jako soutěžní a my jsme s tím začínali v mnohem pozdějším věku, takže tam šel vidět i ten rozdíl, ale to, že nás oni hrozně jako podpořili, tleskali, když se nám něco nepovedlo, protože jsme normálně chybovali, protože ve švihadle je normální chybovat a je to prostě skákání s náčiním. To bys mohla ještě... Řekl někdo chyba? Fakt? Ne, protože já si jako, i já jsem si říkal, nebo i já, bože, tak jsem to nemyslel. Já jsem v životě nechyboval. Ne, že to je podle mě extrémně motivující jako pro všechny lidi vědět, že ty chyby se dějou a dějou se jako všem. Dějou se i na soutěžích. A tam si to ale třeba nedokážu představit. Jako i představa, že jsme prostě někde někomu ukazovali, jak skáčeme tohle a uděláme chybu, tak to takové jako sakra, ja, trapný jako. Ale že ty chyby fakt jsou a prostě je to normální. A je to úplně normální a tam si právě pamatuju tu podporující jako hlediště lidí, i když jsme chybovali, a to jsme chybovali hodně, tak vždycky tleskali a prostě snažili se nás pozbudit jako v tom, aby jsme pokračovali. Jako bylo to, jako ta atmosféra je opravdu jako moc hezká a řekla bych, že podporující. Není tam úplně takové, necítili jsme, hele, teďka nezaskáčíš za těch 30 vteřin, prostě těch 110, tak prostě jako seš ta nula. Ne, prostě super, kolik si zaskákali, to skvělý a pojď jako ještě. A vy jste všechny jako se účastnili soutěží, nebo? Většina Radě. Já ne, já jsem se už přidala v době, kdy se nesoutěžil. My už v současné době totiž na soutěži nejezdíme a jenom s dětma. Hele, a když jsi říkala, že 30 sekund na té soutěži, že tam byla nějaká disciplína, tak nemůžeš říct pro ostatní, co tam všechno je za disciplíny, jestli tam je nějaký jako performance nebo nějaký výkon, jestli tam jsou ten double dutch, jestli tady to můžeš nějak v rychlosti... Všecko. Asi nezmíním všechny ty disciplíny, jich je opravdu jako hodně, ale určitě se to dá rozdělit na dvě velké kategorie, a to je rychlostní skákání a freestyleové skákání. A potom máš, že skáčeš vlastně rychlost a skáčeš ji s jedním švihadlem, to prostě, že sám skáčeš přes švihadlo, máš limit 30 vteřin a snažíš se naskákat co nejvíc přeskoků. Počítá se ti pouze pravá noha. To je ten alternating. Skáčeš pravá, levá. Alternating, prostě střídáš. Jo, kteří jsou už úplně jako takhle u země a jenom to drtěj prostě. Je to neuvěřitelný jako skill pro mě, já to nechápu, jako je to super. A když to pak ještě vidíš naživo, že to fakt není fake. Že to není zrychlený na tom videu, že je to fakt jako naživo. Tak je to super. Takže například tohle máš 30 sekund skákání pravá levá střídání, 30 vteřin skákání zase na co nejvíc dvojšvihů se snažíš naskákat. Pak máš vytrvalostní skákání 3 minuty, takže za 3 minuty zkusíš naskákat co nejvíc. To musí být strašný. My jsme jeli na boxu tady tohle, když jsme trénovali a to jsme nevěděli ještě přesně úplně ty počty, jak by to mělo být a ta, jako kolik by se mělo naskákat, ale kolik třeba za ty 3 minuty. Ty mi řekneš asi jednu nohu, že? To z mě teď dostal, protože to číslo já fakt teďka z hlavy nevím, jako bude to určitě přes 300. Budete, a ten rekord ti neřeknu, to teďka fakt... Ne, rekord nemusíš, ale je to prostě 300, takže jakoby krát dva, takže 600. Ale myslím na to, že počítáš jednu nohu. A Ludy, já si 60 podle mě za 30 vteřin, jakoby jsme se snažili držet pravou nohu, takže kolem 120 minut. Pak stejně tak tu rychlost, ty rychlostní disciplíny se dělají v double dutchi, což jsou ty dvě naproti sobě točící se švihadla, dva točiči, jeden veprostřed a skáčeš, tam je to zase, že skáčou tři a vyměňují se, vždycky jdou. A počkej, promiň, že tě přerušuju, jak jsi to hodnotí? Třeba tady toto, ten double dutch. No to je taky na tu rychlost, to taky na ten počet. Jo, aha. Furt jsme v těch rychlostních. Já jsem myslela, že se ptáš konkrétně, jak to vypadá, protože jsou tam rozhodčí, co mají, teď už mají aplikace. Chtěla jsem říct klikry. Jo, jak to cinkají, máš tam vždycky tři, minimálně tři rozhodčí.
a oni vlastně jako mají fakt jako fokus na ty nohy a jenom jedou prostě a cvakají a prostě je to strašné. To nenávidím, my jsme to kdysi dělali, to cikání, a pak jsme to stejně si pouštěli ještě zpomaleně, já jsem úplně jiné číslo stejně nepočítal. Tohle je um, jako je um, je to skill umět jako správně rozhodovat. Profesionální mačkač, ne? Mám extrémně dobrý palec. Oni jsou na to zkoušky, nebo se na to dělají jako vyloženě školení, no. Ten člověk jako nemůže jít bez toho, aniž by něco někdy nenaklikal. Tak jako to jsme nechtěli urazit mačkače, ne, ale pravděpodobně se žádný dívat nebude. No a když, dobře, v tom případě to zní, že tady tyhle disciplíny se dělají jako v rychlosti, ale pak se dělají v tom freestylu a freestyle je... To už jsou variace jako dovedností se švihadlem a samozřejmě máš odstupňovanou, odstupňovanou úroveň, takže dvojšvih už v podstatě je nevím, téměř nic, ale když uděláš dvojšvih v ES, že už si třeba dáš ruce za kolena, tak máš vyšší známku. Tak samozřejmě čím těžší uděláš dovednost a v jaké kombinaci, tak tím se počítá jako lepší známka. Panel rozhodčí, obrovský panel rozhodčí, kteří sledují, každý sleduje, jako jeden sleduje techniku, jeden sleduje prezentaci, jak u toho vypadáš, jeden sleduje chyby, pohyb na ploše, čas, jo. A to je taky, máš na to určitý čas, jako ve kterém... A tam jsou teda jednotlivci? Jsou jednotlivci, jsou double dutch. A to je to ještě, to je se singlem, jsou vlastně jednotlivci, pak jsou vlastně dvojice, pak jsou čtveřice, jakože týmy. A to je furt jedním, každý má svoje švihadlo. A pak máš vlastně ten double dutch. A to je taky a wheelsy pak jsou, no, tak to je ještě. A wheels je co? Wheels? Wheels je to, jsou, jak jsou ty propojený, ty dvě švihadla, ty dva lidi. To, co jste zkoušeli, to, co vám jako děsně šlo. Jsi rejpla trochu. To můžeme taky zkusit dneska. Je, ale to bychom mohli. Holky, vždycky, jak se sejdeme, tak mi přijde, že nám ukážete asi dalších 1000 triků, které jsme s bráchou jako nikdy nedělali, nebo které třeba neumíme. Tak od koho se vy jako učíte třeba, nebo jestli to děláte z toho netu, nebo jestli jste kdy měli nějakou učitelku, učitele, nebo jak to probíhalo? Tak my jsme měli, určitě my jsme začínali vlastně na té fakultě, když to ta Janča, tehdy Beránková, teď Černá, přitáhla jsem vlastně do České republiky a taky jsme začínali vlastně základama. Ale co jsme se pak teda, nebo já osobně hodně naučili, tak vlastně spolupracujeme s Adri, s Maďarkou, která vlastně je fakt jako top na světě, byla i v Cirque du Soleil a ta nás jako po každý mi přijde, že nás něco naučí a překvapí přesně úplně stejně, jako vždycky přijde s něčím a říkám jako co. A vlastně jsme taky objeli vlastně i v rámci těch soutěží několik workshopů, kde se snažíme ty triky taky naučit. Vždycky se natáčíme, vypadáme u toho jak lůzři, že jo, poprvé. A pak jak jsme to, pak jak jsme to vlastně jako dělali a to. A takhle se učíme, no a když teďkon tak se koukáme vlastně na nějaký účty na Instagramu a tak. Na videa a jako no. Většinou si to třeba i zpomalujeme, že si to jako opravdu krok po kroku, aby jsme věděli kam ta ruka, kam s tím a to. Koho na Instagramu třeba sledujete? Ne, na ty kroky jsou teď super ty Jump Rope Sisters určitě. To je pravda. Jo, tam mají v podstatě takový ty krokovky, který oni tam mají vlastně. Pak je tam taková ta, co se nesměje, ale já nevím, jak se jmenuje. Já se spíš podívám, já když si dávám někoho sledovat, tak se podívám na jeho styl skákání a řeknu si, to mě baví a pak ho začnu sledovat. Jakože musí mě tam něco... A co jako... tě baví teda? Hej, nevím. Hej, rytmus, výraz. Strašně mě baví výraz, když to vypadá jinak než všechno ostatní, že to má trošku něco navíc, anebo je tam něco, co já jsem si třeba nikdy neskusila a trošku mě to, je to pro mě taková výzva, aha, tyjo, tak tohle ještě jde toho milion, no, já toho strašně moc. Kdyby si viděla třeba Toma, jak skáče, jak to má ten svůj výraz, tak co? Hej, co bys řekla u toho? Frajer, takový zákeřák, ne? On tam, ze zadu, hned mi tam. No. Ale popravdě, jo, jako u vašich výrazů se strašně bavím, proto jsem vás začala sledovat. Nedávno jsem viděla nějaký švihej, tenhle výraz, to je ono. Beru. No, tak jo, vždycky v tom trošku jako hledám nebo snažím se najít něco, co mně přijde jako hezký, hezky se mě na to kouká a se to snažím kopírovat. Ne, tak snažím se z toho nějak třeba vycházet nebo se inspirovat. Ale my tež tak fungujeme, že my si vždycky natočíme prostě něco na Instagramu a potom si to pomalu pouštím, než to pochopím. Tak vy kradožci trošku, že? Jo, jo. Ale kluci, k tomu chci potom i říct, že vlastně jako
ten osobní jako kontakt, ten workshop jako takový je prostě k nezaplacení. Jako totálně, protože tam ti ten člověk to dokáže rozfázovat. I když teď oni na Instagramu to dělají teď jako ty lidi, že tě to učí krok po kroku, ale ten člověk tě vidí a okamžitě tě dá zpětnou vazbu a řekne ti a ty se můžeš posunout prostě během vteřiny. Jo, já musím říct ještě z osobní zkušenosti, promiň, že jsem ti do toho skočil, ale musím to říct, to hned mám v sobě. Když jsme za váma byli poprvé, tak pro mě to bylo takové, že mi to jako změnilo úplně vnímání, zase jako na skákání bylo to pro mě asi jako nejsilnější jako osobní setkání a fakt i ty tipy, prostě co jste dávali, jak se to přesně, jak to umíte rozfázovat a tak, tak to je i skill toho, že to fakt jako umíte prostě naučit, jako že vlastně teď jenom jak mluvím, tak se rozplývám a bylo to prostě pro mě 10 z 10, bylo to super, bylo to fakt jako mega. Fakt to bylo super, asi úplně pamatuju na to, jak jste nás rozbili tím meziskokem. Jo. Prostě taková jako de facto blbost, ale prostě najednou zkuste nějaký úplně základní trik v meziskoku a my tam z brachu úplně jakože, co to má být. Ne. Potom ty rytmy, jak najednou do hudby jsme začali něco dělat, fakt to bylo jako takový úplně jiný náboj toho skákání. A že nás to protože posunulo, že nám to ukázalo, jak to vlastně neumíme a ukázalo nám to směr a tak a já z toho čerpám jako do dneška. A fakt to byla i super inspirace, my furt dvojšvihy, takové ty rychlostní věci a najednou jsme tam přijeli a řekli jsme si jakože přesně tohle a potom i těm lidem to předávat, jakože prostě najednou jsme si řekli, jo, že to je prostě i o ničem jiném než o rychlosti, výbušnosti, ale že tam fakt můžeš ten rytmus, nebo cítit ten rytmus té hudby a že to je fakt jako i takové tančení, fakt to bylo jako super, se tež tak rozplývám. Ale ten meziskok to rozbije snad každýho, ale, jako, já, jako ale, fakt ale, každýho. Ale otevírá prostě. Ti to potom jako hrozně jakoby paletu toho, co můžeš dělat, protože na některé ty triky je to jako dobrý umět a mnohem to jako pomůže a některé věci se třeba dělají líp pomalejc, a než si to člověk zažije a udělá to rychle, aby to hezky vypadalo. Takže doporučujeme s holkama workshopy, prostě dojete a prostě osobně a osobně je to nejvíc, jako osobně je to nejvíc. Jo. Hej, dobré, poslední otázka, ještě jak jsi řekl teďka ty workshopy, kdyby prostě někdo chtěl s váma workshop, tak jak to probíhá, jakože vám asi zavolá teda, ty řekneš ahoj, tady Ala, mám energie na rozdávání, moc mluvím. Pustíme nějakou hudbu. Ne, tak co třeba na tom workshopu jako máte nějaké schéma, třeba co chcete projet a čemu se věnujete, nebo jak to probíhá? Máru, první věc, kterou vlastně zjišťujeme, pro koho to je. Protože to můžou být děti, to můžou být dospělí, to můžou být seniori. Tyjo, to je můj sen. To ještě nebylo. Jsem vás teďka úplně zarazila. Já jsem říkal, komu bych z rodiny řekla. Řekni, babičce, bere mě. Ale tak první věc, pro koho to je a co od toho očekávají, protože oni celkem, jako ti, co nás oslovujou, tak trošku nás vidí, buď to vidí nějaké videa, nebo si o nás něco přečtou a záleží, někdo jako má tu poptávku, nebo jak to říct, hele, chceme u našich dětí zlepšit techniku skákání. Tak se zaměříme, uděláme to tak, aby jsme tam hodně jako přinesli z té techniky. Někdo chce, hele, máme tady workshop za odměnu, chceme dětskám udělat radost, pojďme si to užít. Takže v tu chvíli zapojujeme co nejvíc her, snažíme se s tím bavit, prostě snažíme, aby fakt jsme si to tam jako užili. I ta délka toho workshopu je různá. Pak jsou dospělí, předám slovo. A nebo workshopy jsou v podstatě, dají se pak dělat i jako, co jsme měli poptávky vlastně na CrossFit, to byl Andres prostě strašný problém u někoho, a takže jsme dělali vlastně i workshopy na doubly. To mě udivilo, vlastně oni neumí třeba střídat nohou. Ne, oni právě, a to prostě začneš meziskokem a nikdo vlastně neumí ten meziskok, že jo, ale vlastně z toho se to odvíjí, protože jakmile nemáš rytmus a nemáš sjednocený prostě nebo spojený, respektive ruce s nohama, skoordinovaný to, tak prostě ani ten double ti v podstatě jako nepůjde. Jsou všichni zakřečovaný, všichni narvaný, ty svaly, že takže to urvu. Neurveš prostě, jo. Takže kdybyste chtěli nějaký workshop, tak tady spíš holky oslovte a užijte si s něma tu zábavu. A my už teďka asi fičíme do Karolíny. Teďka se jdeme podívat do Karolíny, abychom s holkama vyzvali co nejvíce lidí k tomu, aby zaskákali přešvihadlo. A podle toho, kolik lidí se odváží k tomu zaskákat, tak tolik peněz dáme na dobrou věc. A jak to dopadlo? Tak se pojď podívat.
těch pár minut, co jsme v Karolíně strávili, tak zaskákalo neskutečných 35 lidí a my jsme se rozhodli, že za každého z nich přispějeme 200 korun. To znamená, odesíláme pro spolek Srdce na pravém místě 7000 korun společně s holkama. A pokud chceš, tak se koukni na stránky a můžeš přispět i ty. No a teď už se pojďme podívat, jak dopadla ta naše hvězdná sestava. Tak jak se cítíš? Takže to dám třeba tak za týden, ale rozhodně ne dneska. My to jedem a já neumím přepnout mezi tím dalším cvikem, vůbec nevím, co to je, nechávám se tím nějak unášet, podívám se na holky, nestíhám, mám něco jet, udělám chybu, snažím se do toho zase zpátky chytnout, ale vůbec to nejde. Ty už jsi rezignoval. Nerezignoval, já budu dřít, ale prostě cítím, že nemám šanci to vůbec jako... Ne, máš šanci, pojď, jdeme dřít. Jo, já budu dřít, ale ty prostě si nedokážu představit, že dneska by to mělo klapnout, je to fakt jako... Tak musím říct, je to hard, ne? Je to ultra hard. Ale ty to dáš. My jsme tam odpálili ty první dva teky a říkám, to bude pohodička. A potom najednou zadovku dáme, ok, tak to ještě nějak taky přijdu, ale potom... Dáme zvednutí nohy a pod tím cross a ok. A nehodíme ještě na konci? Jo, a vyhodíme šivadlo na konci. Tak nevím, snad někdy, snad dneska to dáme. Lžu. Alo, co říkáš na Tomáše, jak mu to jde? Hej, musím říct, že jsem si myslela, že to bude horší. Ne, popravdě, jo, ta sestava je nastavená hodně těžko, jako jsou tam těžké triky a kluci se to naučili už jako během tady jednoho tréninku, teď to jenom sladíme, dáme si to do hudby a na konci vám to ukážeme Ela Excela. Ale za mě to jsou nejtěžší triky, co jsme kdy jeli a vy to tam sazíte jedna za druhou a počítat do toho ty doby, fakt šílenost. A jak vidím bratra, tak ten už úplně. Počkej, my ho nakopneme a to bude. Jo? Takže super, za mě skvělý, já se těším, za chvilku to máme hotový. Oh yeah. Kvůli mně, jelikož mi to nešlo, tak se musel změnit trik TS, který je za zády a dám ho tak jednou z 20, a to ještě když není žádný tlak, takže místo toho tam jdeme něco jiného. Tak jsem vám to potřeboval jenom říct, že kvůli mně. Teď už to zvládneš? Hopefully. Tak co, jak se cítíš? Hrozně, protože každý tým má nějakou brzdu a ta brzda jsem já. A jako dělám všechno pro to, abych to dal, ale prostě já si to nepamatuju třeba. A když už si to zapamatuju, tak udělám nějakou chybu a nevím, jak z toho pryč. Ráno jsme s holkama vymysleli brutální sestavu. Jsi zvědavý, jestli jsme to zvládli? Tak co, zvládneme to? Let's go! Sebe teda nějak ušmudlaně zvládli, já jsem si tam našel ještě trošku jinou techniku v tom, ale já myslím, jakože jsme asi všichni perfekcionisti a že jsme to najednou jako perfektně úplně nějak nedali, ale byl to tam podle mě, jako nějak, to tak za mě asi.
každý to jednou dal, ne v jednom. Ne, myslím, že to neříkal. Já jsem už úplně bez energie, ani už neposlouchám, co kdo říkal, tak jsem to možná zopakoval, protože jsme skákali asi tak, kolik, 3 hodiny teďka. No. A jsme úplně vyšťavení, na mě to úplně dopadlo ke konci a už chci jít domů. Do Karoliny, do Karoliny. No a holky, vy si myslíte co? Si myslím, že dobrý, ale zesynchronizovat 6 lidí, že je docela jako náročný. Je to těžký, no. Ale jak říkala Mára, tak každý se jako to dal a bylo to super. Ale bavilo mě to. Bavilo mě to, hodně mě to bavilo. No to super. Sestava byla nastavená jako dost s těžkýma prvkama, byly tam změny směru, byly tam těžké prvky, nové prvky pro kluky a změny rytmu a kluci to zvládli a to nevadí, že jsme to nezvládli všichni společně a úplně stejně jak roboti, ale každý jsme si v tom našli to svoje a myslím si, že se to povedlo úplně suprově. Jako měli jsme na to pár hodin, neměli jsme na to půl roku, takže za mě bomba. Super. A mi hraje v hlavě Black Betty Baby Lane. Tak jo, tak my už fičíme domů, vy švihejte a vidíme se u příštího švihmentu. Čau. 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 Čau.